A kolik tak bereš ve Frankfurtu, když jsi hrál tu top? To dřív, no tak bral jsem, asi to, co jsem bral v Čechách, bral akorát v eurech, no. 40? No to, trošku no, ale. Hele, a mě zajímá, Martine, vlastně ty, když jsi vlastně šel z těch Teplic, no, tak tam se říkalo, že měl o tebe zájem, že jo, Real Madrid, Arsenal. Třeba 80% kabiny bylo gamblerů. Zašlo po tréninku na oběd a všichni pak do herny. Ovoce zelení. Se říká hodně, no, jasně, no. Hruštičky a jedeš, no. A ruletka taková, to ještě, víš, taková. Jo, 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 jo. Hráli, když mě vyhodili z toho nároďáku 16-6, tak nás vyhodili tyhle v Slovensku. A druhý den přijel do Prahy Obama. Byl až na třetí stránce v Blesku. Fakt jo. První tři stránky, že jsme byli s kurvama. Tak je to tvoje. Je to moje? Ahoj, my vás vítáme u dalšího dílu podcastu Na rovinu. Dnešním hostem je Martin Fenin. Ahoj. Takže už dobře znáte, z fotbalové scény hlavně. Tady udělá jednu poděkovačku. Našemu sponzorovi děkujeme, Lio Nano. Sponzorem tohoto videa je Lio Nano. I beznikotinové vapíky s fantastickou chutí. My děkujeme za sponzorství a vy si užijte dnešní video. Ty kouříš nebo nekouříš? Ne. Správně. Tak to mám. Jako, to jsou snad jediné věci, co jsem v životě... Neskusil. Ne, když si zakouřím se někde v baru, samozřejmě nechce někdo, tak to ti napadne. No jasně, když no. To fakt vyloženě potáhnu do plic, po druhém šluku jsem začal točit hlavu jako kráva. A mám taky, no. A sakolu nikdy nezvracím, ale z tohohle bych se fakt podíval jako ze všech. Ani jako v profi kariéře jsi nedal po tréninku cičko? No měl jsem ani spoluhráčů, kde repre byli kluci, co prostě kouřili. No a ty ne? Ne. Já říkám, ne. Když to fakt potáhnu, tak jsem točil, nevím proč. Ale a kdo hulil třeba v repre? Můžeš navrátkat někoho? Já jsem totiž můžu, no. Tomáš Faluši, byl kuřák. Jo? Jo, s tím se taky znal s Tomášem, to je dobrý týpek. Kovář, Radek Kováč, můj tomu říkají kafe, kolač, pé, vole. Aha. Já jsem šel po tréninku kafe, kolač, pé, bylo, vole. Jo. Zdravíme, Radko. A ještě tomu říkal, ten tomu říká, tak tomu říká, že jdeme na tyč. Jo. Jdeme na tyč. Pojď, dáme tyč. Dřevinko. Takže měli v tom, no, dnes jsem měl Altin Top se jmenoval a Gekas. A ty vole, Hamid, nebo jak jsem měl, ne? Hamid, Altin Top. Já jsem byl s tím Halelem, já jsem byl s tím. Jo. A ty normálně, ty byli to už mě tak na jako p***, že prostě šli po zápase přímo ve, a kouřili ve sprše, aby to nebylo vidět, že jo? Ne, ne. Sprše kouřili. Až takhle, jo. A to budeme český reprát třeba, jak jdou zahraničí tam taky lidi? Ale já jsem, tady právě ty dva, potom ke konci ten Gekas a ten Altin Top, ale co mi říkají kluci z repre, tak dokonce v Itálii, v Juventusu, myslím. Normálně měli šli autobusem někam, tak trenér zastavil mě normálně s trenérem, normálně pauzu na cigáru. Pauzu na cigáru, jo. Taktika. Jo. Budeme prasovat. To se to vůbec neřešilo na prej. Až takhle, jo. Pauza na cigáru byla, no. Ale hodně jako lidí kouří. Prostě Pogba, ty vole, si tam dával čouda. No, ale se to tak říká, ale oni ty kluci jako... Jasně, no. Spíš měli problém, když ty se chtěli vždycky přestat kouřit, tak strašně přibrali. Jo. Víš, oni pak přestali kouřit a nabek začali žrát. Začali žrát místo toho třeba, že se to něčím kompenzovali, jasně, no. Na co ty říkáš? Sparta vyhrála titul, fandil zim? Ale já jsem teď jako v jednom podcastu taky říkal, já jsem takhle, jestli jsem někomu fandil, tak to bylo v Plzni kvůli Míšovi Bílkovi, protože jsem měl národě, jako mám rád, jako trenéra. Ale ten byl teďka dost kritizovaný. No, ale jako to, co dokázal, to je fenomenální. Jasně. Ale pak jsem řekl, že strašně si přeju, aby ta Sparta se vyhrála, protože pro ten český fotbal to je strašně důležité. 9 let bez toho. 9 let byli bez. Jo, a to je jako největší, nejbohatší český klub. No, já jsem byl jako strašně rád, že vlastně se to zlomilo a teď. Ať si to vyhrávají prostě Sparta, Slavia, ať si to prostě střílejí, ať prostě tam taková ten rivalita. Přesně tak. To je moc smutný. Ale chtěl by to nějakou změnu třeba ještě. Sigma by vyhrála Slovácko, třeba Baník, vole. Ale ne, jako by to se změnilo. A jo, tak jo, no. Ale... Teplice nespadly, nový trenér. Ty vole, zázrak, to je šťastný. Kamarád ještě, já jsem měl strašný strach, že mu to dal jako nakonec, že on bude... Zdeněk Frtěla. Jo, Frtěla. Jo, Frtěla, a jo, a jo. No a co, že chodíš na fotbal do Teplice, vole? No já jsem tam chodil, protože jsem tam jako neměl úplně potom, co umřel ředitel
8 let zpátky, 2014, tak jsem tam jako se to celý změnilo, tak to bylo takový smutný. Ale teďkon vlastně, jak tam se vrátil Zdeněk Frťala a nový ředitel Ruda Řepka, ty oba znám, když jsem začínal hrát v Teplicích, tak začínám, no, chodit zase. A bydliš v Praze, nebo? Ne, v Praze, no. Že občas zajedeš hoďku do Teplic, podívat se. Taky zajímavý zápas, no. Tam byl takový smutný, že člověk, teďkon už to nejsou časy, jako tenkrát za nás, tam chodí 2000 lidí, jak je to takový bez atmosféry. Když tam přijde Sparta Slavě, tak se seberu. Jasně, no, jdou víc. A kdo tam chodí, kdo tam chodí 2000, jo? No, si myslím, že tam nemohlo chodit víc, no, jak padali, tak to 2000 bych řekl max. A tady stadion... na vás chodilo kolik? Já jsem zažil fakt tu nejhezčí éru, jsme hráli o třetí místo každý rok, jsme jednou třetí, jednou čtvrtý, hráli jsme poháry, tak vždycky na každý zápas bylo 8 tisíc. A to jo, to už je hezký. No. Ale to je obrovský stadion, já jsem už hrál, proti Bčko jako. Na stadion je krásný a vlastně, když na takovýhle stadion přijde vlastně 20 lidí, tak to je, tak když, je to smutný, no. To nevidíš. Myslíš, že tam nikdo není, že? No jasně, no. Ale jako hezký stadion, prostě mi líbí jako. A Teplice berou peníze z čeho? Tam je sklárna, že jo, co už celoživotně vlastně největší sponzor, to byl, teď je to vlastně AGC se jmenuje, byl to Glover Belček, Glove Union, vlastně ta sklárna, to je vlastně belgická společnost. A živí to furt, jako? Fakt? Jsou ty největší, jako co to tam do toho dávají peníze. To je jediná mimo fotbalová aktivita, co tady ta sklárna má, no. A jaký ty máš vůbec jako teda, Martine, vztah jako k Teplicím, jakože furt je to pro tebe taková jako srdcovka, miluješ to? Protože jako by ten konec té kariéry, tak tam to nebylo úplně už takový jako asi veselý, ne? Nebo jakože jak ty se tam vlastně vracel úplně nějak ke konci, no, to už se nepovedlo tolik, že jo? V té knížce to jsou prostě, to byly kreténi prostě za mě, na mě si sednul prostě Bulvár Blesk a prostě, já jsem si šel vystát, to bylo to v novinách, že? Jo, jo. Každá píčovina, oni to pak udělali, já jsem pak vracel do Teplic, to byl nějaký problém ze Slávy, se neplatilo, tak jsem šel zpátky do Teplice, tam nějakých pár debilů, bylo třeba 8. Říkali si, že jsou to, že jsou, jak oni se jmenovali. Ultra skláři. Ne, oni by byli něco takového. Já si pak vzpomenu, no prostě byl tam třeba, jo, oni se jmenovali Sektor 15. Aha, Sektor 15. A já jsem zjistil, proč to 15, bylo 15, ale tam 15 bylo, vole. Bylo tam asi 12, vole. A p***ovali tam na mě, co ty vole, já když jsem hrál ligu, tak ty ještě byli na světě. A oni tam z nějakých těch 8 blbečků mladej, který vole to, udělali z toho jako článek, že mě chtějí Teplice spát. Jo. Tak já jsem tam odchovanec, jo, tak. No jasně. Tam asi nejde vlak přeze mě, no. No jasně, no. Máš tam rodinu ještě v Teplici? Rodiče, babičku. A ti to vnímali jak, takový ty skandály? Ne, oni tomu nerozumí, že jo. To je nejhorší, že zase, když vy už to někom taky znáte, jo. No jasně. Prostě jste, ale dřív to bylo takový, když to všechno víc na těch sociálních sítích, dřív to bylo prostě víc, ty paparazzi, bulvár a jo, televize. Jo. Televize, a jsou, noviny, a to tohle. Se, to se hůř okecává, protože si to přečte babička a máma, tak si myslí, že to je v novinách je pravda, že jo? Jasně, na Instagramu to babička nevidí třeba, že jo? Přesně, prostě tam se to k ní ani nedostane, no. Hlavně v tom, že jo? Hlavně jsem proti to nebyla obrana. Takže to můžeš brát na sociálních sítích. A hlavně v té době. No, obrana, co jsi mohl říct? To je pravda, protože no, takhle vlastně ty uděláš na Instastoryčko nějaký vyjádření, jak to je, ale dřív si nemohl, že jo, jako, co si mohl udělat dřív? Máte se podívat, kde máte záběry, máte jasně, máš 100 000, jasně. A to prostě to už stačí, ale ty dřív vlastně, si neudělal nic? Proto se sedí novináře bavit nemusíš. Mm. Ale se za nás, my jsme, když mě vyhodili z toho národňáku 16-6, tak nás vyhodili tyhle po Slovensku, když jsme brali zápas kvalifikaci na letní ze Slovenské, no, ze Slovenskem. A druhý den přijel do Prahy Obama. Aha. Byl až na třetí stránce v Blesku. Fakt jo. První tři stránky, že jsme byli s k***ama. Že poslouchej, to větší prdel, za to jsem mohl já, že jo. To byly dvě holky, který jsem dřív byl Facebook, to jste ještě neznali. No jasně, jasně. Já jo. Já jsme prostě měli svůj bar zavřený, my jsme po hospodu, aby tam nechodili lidi. A když tam byl počítač, že jo. Online, že jo, jsem byl. A teď když jsem do toho skákal jako zeleně, tak bude napsat, přijď. Já, když jsem, co bylo za buchty, jako k***ky, nebo? Právě, že to byly normální holky, že jo. Takhle. To byly, ale jako nežíte, ale neplatil si. Jasně, no. Zaplatil jsi na baru. Ani se neplatil, začátka nezvlasí. Hele, a mě zajímá, Martine, vlastně ty, když jsi vlastně šel z těch Teplic, no, tak tam se říkalo, že měl o tebe zájem, že jo, Real Madrid, Arsenal, že opravdu no, tam byl jako... No, to bylo přestřelný, no. Jo, no, bylo? Jediný, jako co... reálně, byly tam nějaký takovýhle velký tým, o kterých ty jsi věděl, že se fakt o tebe třeba zajímají? Já jsem měl, jakoby, já jsem nejdřív v létě mohl jít rovnou do Brema, tam. Ale potom mistrovství, tam si ten pan Hrdlička, který už neboštík, tak byl takový si věřil, tak to přestřelil se 2 miliony, oni chtěli dát 5, což bylo hodně, milion euro, a on řekl 7. A oni to cukli. A nakonec v zimě jsem se rozhodoval v prosinci mezi Juventusem a Frankfurtem. Obě jsem měl prostě dvě nabídky, musím říct, kam chci. Ty vole. A tenkrát ale jsem mluvil s Pavlem Nedvědem po telefonu, ale tam bych šel. A šel bych někam na hostování, no nějaký, jo, jasně, a tady si vím, že v Frankfurt jsem byl v tu dobu nejdražší přestup v historii.
a mají z nejlepších fanoušků v Evropě. Hmm. Každý zápas 50 tisíc, já říkám, tam chci, to prostě chceš, teď to tak. Jasně, no. Tam tě poslali na hostovačku, tušil jsi? Tam říkali, že se pamatuju. Bylo by to série A nebo Bčko? Já si myslím, že by to bylo Ačko. Jo? Ale... Kecám do Leče. Dostám do Rie. Ale jako mi ta série jako moc nebere. Jako mě popravdě taky úplně ne, ale jako Juventus je Juventus zase, že jo. Kdyby jako, to je zase dobrý, no. Juventus jako má jo, prostě ale... to. Ale taky to není takový ta Premier League, že jo. I ta španělská má právě takový lepší prostě vibe, mi přijde, no. Tam, když jsme spadli potom, my jsme po těch čtyřech letech spadli, tak za mnou přišel takový jeden můj kamarád, spoluhráč, jako největší legenda Frankfurtu. Dával potom, co jsem odešel. Alex Mayer. Tak se tam jo, spadli, znám. A říkal, ne, super rozhodnutí, ne, nejdu Juventusu a jít sem. A spadnu z ligy. Jako to nechceš. To Frankfurtku si vydržel jak dlouho? 4 roky, 3/4 roku. Mm-hmm. Ty jsi dal hnedka první zápas, dal hat-trick, ne? Mm. A potom dal góla. To je start, ty vole. Pak jsem dal góla. Já jsem dal další jeden, tak jsem na jaře dal 6. 17 gólů jsem tam dal, no. To jsi jaký tam musel mít jakoby za hvězdu, ne? Když hnedka v prvním zápase hat-trick. A to byl tak pak asi největší, no. Na co stalo? Ono se to jako zase, to se o tom hodně řeklo, já jsem odehrál za 34 roku 96 zápasů. To je strašně moc. A ještě jsem byl jednu sezónu, hodně jsem 4 operace třísel, takže já to hrál prakticky pořád. Mm. Ale se to akorát samozřejmě, jak se to medializuje, prostě, jak jsi prostě v tom... Já jsem přišel po Barošovi, Baroše točí nejvíc, jakoby tady sekali novináři, pak jsem přišel já, si sedli na mě. Jo. Je prostě... Máme kripla, co si dělá. Já jsem udělal první průser po tom Euro, tenkrát 2-8, jak jsem hrál ani minutu, to jsem byl účastník zájezdu. Já jsem pak úplně náhodou porval před kozou, vole. A já jsem byl kvůli čemu? Já jsem byl miláčka národů, protože jsem byl 20 let a oni to konečně, to je někdo, rodiče, doktoři. Jo. Barošové berou prachy na mistrovaný svíně, vole. Konečně někdo normální, vole, a já po půl roce. A pak jsem tu udělal teď ten průser jako kráva. Na to vole, jsem 2 měsíce na to naboural ve 3 ráno auto vole, v Německu, do toho jsem do Škarpy a za další měsíc jsem vyhořel, vole. A že jsem valilo ty vole a už jsem jo. A pak jsem to vole dokrmil tím oknem, jak jsem vypadl, vole. Jo. To bylo legendární, no. To jsi to dokrmil, no. A to už pak, už víš prostě, že z toho se nezvedneš, vole. No, to by se ani Pepa Král nezvedl, ty vole, no, to je jasně. To se na zemi, vole, leží. A jaký to bylo, že takhle najednou zvládal? Bylo to těžké už ty menší průsery, protože to fakt seš, jakoby nemáš to ochranu, hlavně ty lidi, já to čím jak nadebila. Když to čteš, vole, že oni napíšou, vole, že bereš 30 minut, což nebyla pravda. To už bylo 27 minut. A se bereš, a oni ti řeknou, aby se vám farér, ty vole, teď nadává, a oni ti řeknou, vole, hospodě, řekl, kdybyš do jásen. To vůbec není pravda, že jo, pak ti napíšou, ty lidi si fakt myslí, že jsi zblázně. Jasně, no, jasně. A kolik tak bereš ve Frankfurtu, když jsi hrál tu top? To dřív, no tak bral jsem, asi to, co jsem bral v Čechách, vole, akorát v eurech, no. Třeba 40? No to, trošku no, ale... Trošku víc ještě? No. 60. Já si musím koupit knížku, tam to bude všechno. Kdy ti bude vycházet knížka? No to musíme pana Koháka poprosit, aby to dopsal. Ne, ale teď už jako... O čem bude přímo? No tak jak jsme se spojili, že jo, protože jsem viděl, že jsme na na rovinu, že jo, a jmenuje se to na rovinu. A to je právě o to, já se tam vypovídám. Z těch věcí vlastně to jsem zažil, i ty krásně, jak jsem se dostal až na vrchol, protože jsem se fakt na vrchol dostal. A pak tam popíšu vždycky ty průsery, jaký byly, jak byly prezentovaný, jak to bylo doopravdy. Jo, ten rozdíl mezi tím, jasně. A pak tam na sebe prázdnou věci, to nikdo neví, že jo. Fakt jako, to jsou fakt průsery, že jo. Uh-huh. To nikdo nevěděl. Takže jsem ne, že jsi byl trestaný v novinách za něco. Za p***viny, ale za ty velké věci vlastně, jo. Ty to věci, dělal, ty vole. Vydáš vyjádření po 20 letech. No jasně. Tak, já jsem toho měl, já jsem měl divat loupežní přepadení za ukradený telefon, vole. El Paso, no, 10 let mi rozjelo, ty vole, 3 měsíce to poslouchal telefon. To mě hodně, vole. Ty král, vole. No, to koza, to nás zajímá, komu zabančil. My jsme se vrátili z toho Eura. Tak jsme se vrátili všichni dovolenou, že jo, a to je vždycky, když se vrátíš z ciziny. Já to zažil poprvé, po půl rok jsem byl pryč, jsi najednou v Čechách, to najednou nadechneš, to můžeš mluvit česky. Můžeš stát český pivo. Ta pohodička, že jo? Česky, no. No my jsme to měli asi očit se vám povídat, vole. Vy jste takový novodobý reprezentanti, vole. Víš, ty konec, máte ty, vole, ty sociální sítě, vole, tak vy to musíte taky sekat, vole. Tak my jsme tenkrát si byli povídat, když jsi byl v Národňáku, tak si vlastně mohl dělat, co chceš, a vlastně nebyla ženská, kterou jsi nemohl mít, no. Jasně, no. Je to takový, no. A no, já se teďkom sleduji s takový novodobý reprezentací, jo. A takže to tak bylo, že jo, najednou jsem se nechtěl moc ukazovat, protože vole, trvalo, my jsme to věděli přesně, půl hodiny trvalo, jsem byl v centru, než nějaký f***k zavolal novináře a on někde se nás tam postavil. Volali lidi, volali lidi od stolu, vole, to byla prostě šílená doba. A tady ten den,
nevím proč, už jsme byli nějak třetí den někde v akci. A vymysleli jsme... Spal jsme? Jo, a vždycky jsem si jako šel vyspat třeba nějakou kamarádku. Za kamarádku? Nebo jsem musel někde na baru. Máme rádi slovo kamarádky. Jsme byli čistí jak alkáči, jo. Tak ví to, prostě fakt někam jdeš a prostě... A fetovali jste nebo ne? Právě, že ty vole, to si koupili knížku. My jsme právě byli čistí alkáči, my jsme v té době vůbec jako nevěděli, vole, že ty lidi fetujou. A to bylo v té knížce všechno. A každopádně to bylo, tak jsem jít do baru. Hodil si tohle to, usnul si na baru, vole, probudil se spaněk a tak si prostě jel. Jel furt, jasně no. Tak jsme se dostali tý kozy a byli jsme na právě druhý den už a vycházíme. A vycházel poslední. Jsem se známil s jednou holkou, s kterou jsem pak, kde jsem potom 3 roky žil, taková jakože láska. A vycházíme úplně poslední z tý kozy. Tam už nebyli jenom my, jsme tam byli, na to prostě nechali otevřený. A tam stál venku, stál Radek Kováč a nějaký holky a teď tam vidím nějakého kluka, vole, dává zrovna facku. A já jsem se nikdy nerval, že jo? Sponzorem tohoto videa je Leo Nano. I beznikotinové vapíky s fantastickou chutí. My děkujeme za sponzorství a vy si užijte dnešní video. Já jsem udělal s penězama, co jsi vydělal z tu kariéru. Prvodl na matech. No právě, že nedobrý. Já jsem ty, no, maty, ty, když jsem začínal, ty, to byla taková neřez, vole. Sázíš ještě hodně ještě? Já ne, já jsem sázal, to mi taky nechytlo ty cigarety. V 16 letech jsem začínal v ligu, já jsem začal v 16. Třeba 80% kabiny bylo gamblerů. Zašlo jsme po tréninku na oběd a všichni pak do herny. Ovoce zeleně. Se říká hodně, no jasně. Ovoce zeleně. Jasně, no. Hruštičky a jdeš, no. A ruletka taková, to ještě, víš, taková. Jo. Jo. Hráli všichni, já teda ne, ale... No já jsem, co bylo docela chytré, já jsem si koupil 2 byty. Tyba, to jsi mohla trochu možná ještě víc bytů si koupit, ne? No, jsem pár. A tak jako stačí ti to, jakože v pohodě seš. No, to je důležitý. A pro jako hodně prachu? No, jako chlast je takový docela levný hobby. To je pravda, no, ty to stolik nestojí, no. Jsi vydělával takový pálky, tak já bych měl třeba Lambou, že vole. No, že to právě ono, kdybych neměl prachy, kdybych měl Lambou, kdybych byl debil, koupil si Lambou, tak nemám prachy, že jo. To bych si hodně, vole. Koupíš, vole, Lambou, vole, vyjdeš, vole, z obchodu a máš, vole, o 2 miliony míní, vole. No to je druhá věc, no. Nechytlo, auto. A to bych vydělávaš pálku. A by ty kupoval kde? Praze? V Německu a v Praze, no, jsem měl. V Německu jsem právě prodal po 10 letech, protože v Německu je zákon, že když máš 10 let nemovitost, tak jim můžeš prodat bez daně. Takže teď to minulý rok. To je dobrý zase, jo, tak to je fajn. A tam ty ceny nájmu jsou podobný? Nájmy jsou tam jako úplně nevystřelený. No. Tam jsou nájmyči, jo? Já jsem platil třeba, to mým bytě, já byl velký, 140 metrů čtvereční, já jsem platil 1800 euro. No. To hodně, ty vole, to je dost, no. 1800 plus 400 byl nějaký tým. Záloviny, no jasně, no jasně. Ale tak vyděláváš prostě pálku. Ale v Německu tam stavený zase jinak, že jo? Tady v Čechách, protože jako jsou všichni jako v prdeli, teď byla ta krize. Teď se zvýšily ty úroky, tak tady si každý myslel v Čechách, tyva, že když si koupí byt, vole, na úvěr, na hypotéku, tyva, tak je jeho. Už to má p***vina. A v Německu asi 80% lidí si veme prostě byt na hypotéku, jestli si z tého nikdy neplatí. A v Německu naopak, tam lidi, 80% lidí jsou v nájmu. Že to bylo normální výdaj, jako máš výdaj, takže vlastně tam, tam to neřeší, takže dáváš 18 euro za to, prostě tam je to úplně normální platit. Hele, a co bys řekl, že je třeba tvoje jako, co byl tvůj nejlepší moment kariéry fotbalový? Vzpomeneš si třeba na něco, jako na co fakt vzpomínáš hrozně rád? Tak asi určitě ty první 2 roky v tom Frankfurtu, to bylo úžasné, to jsem měl úplně všechno a fakt jsem tam byl jako milovaný. A pak asi nejvíc, co se mi kdy stalo, tak jsem 2009, jsem hrál za reprezentaci v základu doma v Teplicích. Ty vole, tak když jsme to doma v Teplicích, ještě jsem hrál s Barušem, tak byl vlastně, i když to byl můj kamarád, tak to byl můj vzor, ještě třeba 14 jsem chtěl mít podrý kopačky jako on. Jo. Pak se stane kamarád, no, pak s ním hraješ jako doma v Teplicích. V základu, ty vole, na ještě jsem byl vlastně rok potom jsem z Teplic odešel, takže úplně milovaný, že jo. Doma se vrátí s národňákem, takže to asi nejhezčí moment. Ty vole, to musí být hezký, no. Čím to bylo, jsi byl tak dobrý, držel jsi hodně nebo jsi měl talent prostě? No já jsem jako vždycky jako dřel. Jako nebyl jsem tím, co bych hodil jako někam do posilovny, nějak běhat, ale já jsem jako vždycky dal na tréninku, jsem to dal všechno. A tak talent si musel mít, neříkalo se o to, že jsi velký talent jako. No, se to hodně říkalo, no, byl jsem, no, ale jako nebyl jsem typ talent. Já, pro mě, když někdo řekne talent, tak je to Tomáš Rosický, nebo to Messi, že? Messi. To jsou lidi, prostě, kteří to mají v sobě, že? Jo. Já jsem byl útočník, já jsem, jo, byl jsem gólovej. A chtěl se dávat góly, no, ale jako, že by. Takže já slovo talent beru trošku jinak, pro mě jsem talent. Jasně. A vlezlo tě třeba trochu do hlavy v tom Frankfurtu, že byl jsi jako top, dával z góly, ty holky ti psali, tohle všechno. No právě, že to je naopak ten větší prdel, že právě já jsem pořád stejný, totiž já jsem, to mě zná,
ty mladíčka taky od 16 let vyhazovali z každý diskotéky, že jo. Víš, a my si mysleli, že se zbavili, když jsem přišel do Frankfurtu, to měl prachy. Přitom já už jsem měl stopku ve všech diskotékách v Teplicích, vole. Nemlátili mě jenom proto, že vole věděli, že by nechal zabít ten, že majitel, vole. Jo. Jsem nevím, protože ochranu ruku, no, ale já jsem na diskotéce tak hodinu a pak mě vyhodili. Fakt. No. Skákal jsem do popelní, vole. Seděl p***, odjak živa. Takže teda, že s ním pojedu a oni si mě zavolali člověče na hotel, tam jaký ten stage vedle útvara, nevím, jsem hotel nevedle toho. Mm-hmm. Jsem tam přišel za ním a oni na mě vyplivili, jestli mě šel do klece. Asi posrali, ne, vole. Ne, v klidu, vlastně nech si to prostě prolezet hlavou a bla, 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 bla. Přijdu domů, říkám to ženě na ty debla, to musí jít, vole. Hráli doma s Reálem, to bylo ale ne pohár, my jsme měli jako generálku, přijeli za náma. Jo. A kdo tam byl jakoby, jako v tu dobu z těch hráčů jako třeba? Robinho tam byl, Mr. Loy, Raul. Šok, to je solidní. Ramos, Casillas. Ty král. To je Ralfika, co asi? Ne, jedna jsme ale hráli. No, za jakou šanci? Tak jo, hele. Děkujeme, ahoj. Děkujeme moc Martinovi ještě jednou.